Myslím, že v řecké mytologii neexistuje ikoničtější postava než Medúza. A ve většině případů to není kvůli jejímu příběhu nebo charakteru, ale kvůli jejímu vzhledu. Pokud se zeptáte někoho, kdo neví téměř nic o mytologii, kdo je Medúza, je pravděpodobné, že vám řekne, že je to ta žena s hadími vlasy, která dokáže proměnit lidi v kámen. Dnes se podíváme na mnoho tváří, které se skrývají za nejikoničtějším monstrem řecké mytologie. Vítejte u série Temné záhady, mýty, legendy a folklor. Než začneme, musíte zapomenout na vše, co si myslíte, že víte. Medúza nebyla ženou proměněnou v Gorgonu, alespoň ne z počátku. Důležité je poznamenat, že Gorgony se objevovaly v celé řecké mytologii, potenciálně sahající až do roku 6000 před naším letopočtem, takže jejich vzhled a význam prošly několika změnami. První zmínka o ženách s hadími vlasy pochází od Erinií neboli Fúrií. Tyto tři měly na starost potrestání lidí, kteří na zemi spáchali nevýslovné zločiny. Byly zobrazovány jako ošklivé ženy s křídly, které měly jedovaté hady omotané kolem paží, pasu a hlavně vlasů. Erinie možná nebyly považovány za gorgony, ale byly vzhledově velmi podobné úplně první gorgoně. Úplně první gorgona je označována jako Elder Gorgon a byla některými považována za otce Medúzy, věřte tomu nebo ne. Zatímco jiní přirovnávali tuto postavu k jiné, známé jako Gorgo Aix, potomek titána Hélia. Při pouhém pohledu na Gorga je docela těžké říct, jestli je to samec nebo samice. Tato raná zobrazení nejsou svůdné ženy s hadími vlasy. Měly vousy, kly a kudrnaté vlasy, což mohlo být místo, kde začal přechod k hadům. Gorgo byl nakonec zabit Diem během titánomachie, konfliktu mezi titány a Diem. V tomto okamžiku neměly Gorgony žádný skutečný účel a Medúza určitě nebyla zmíněna jménem. Tyto vousaté ženy se objevovaly až do doby, kdy byly ustanoveny jako ochránkyně věžteb. Jejich vzhled se však mírně změnil. Nyní měly šupiny místo kůže, ostré drápy, křídla a prameny vlasů propletené hady. Mix mezi Eriniemi a Harpiemi. O Gorgonách pak začínáme slýchat v literatuře kolem 8. století před naším letopočtem s Homérovou Iliadou. Zde se Homér zmiňuje o Aigisu, což byl hrudní štít běžně spojovaný s Diem a Aténou, na kterém byla vyobrazena hlava Gorgony. Ochranná postava věštíren se nyní objevuje také v mýtech kolem Dia a Atény. Pro mnoho kultur také není tak divné odvracet zlo něčím ještě děsivějším. Před Homerovou Iliadou pocházelo vše, co bylo zaznamenáno o Gorgonách z keramik a soch. Od 8. století před naším letopočtem se Gorgony začaly vyvíjet jako postavy i z hlediska příběhu. V dalším Homérově díle Odyseji je Gorgona zmíněna ještě jednou, ale tentokrát jako strašlivé monstrum. Podle toho, jak je to napsáno, se zdá, že Homér věřil, že existuje pouze jedna Gorgona. V 7. století před naším letopočtem se příběh stává známějším. Hesiodos ve svém díle o původu bohů uvádí, že existují tři Gorgony, dcery mořského boha Forkína a jeho manželky a sestry Keto. Je to také jeden z prvních příběhů, kdy jsou zmíněny jménem Stheno, Euryale a Medúza. Z těchto tří sester je Medúza jediná, která je popsána jako smrtelná. Ale není jasné, zda to bylo myšleno tak, že vypadala jinak než její sestry, nebo tak, že přirozeně stárla. Sochy a vázy z této doby naznačovaly, že všechny tři měly svou monstrózní formu. V roce 490 před naším letopočtem se básník Pindarus zmínil o Medúze jako o Medúze s krásnými tvářemi. Několik set let po Homérově a Hesiodově díle začala být Medúza, na rozdíl od svých sester, ukazována jako krásná i děsivá. Jak se více básníků začalo zmiňovat o Medúze a Gorgonách, ustálilo se, že nejenže mají místo vlasů hady, ale také ovládají pohled, který dokáže proměnit kohokoliv v kámen. Jsem si jistá, že většina z vás čeká na příběh, který zahrnuje Medúzu, Poseidona a Aténu, protože to je ta nejdramatizovanější verze Medúzy.
Hesiodos se krátce zmínil o jakémsi svádění mezi Poseidonem a Medúzou, když napsal, že spolu leží na poli jarních květin. Ale většinu času je to v podstatě ignorováno. Když Ovidius v 8. století našeho letopočtu publikoval své proměny, hovořil o více než 200 různých mýtech a příbězích, z nichž jedním z nejpopulárnějších je samozřejmě příběh Medúzy. U Ovidia je důležité si uvědomit tři věci. Za prvé, mnoho jeho příběhů je mnohem dramatizovanějších než příběhy básníků a historiků, kteří psali před ním. Za druhé, nebyl největším fanouškem bohů a tak kdykoliv měl příležitost vykreslit je v negativním světle, využil ji. A za třetí, byl Říman. To je důležité, protože Římané viděli některé bohy v jiném světle než Řekové. Athéna je dobrým příkladem. Na rozdíl od těch, kteří psali před ním, byl Ovidius jedním z prvních, kdo popsal Medúzu jako zcela lidskou, mladou dívku bez fyzických rysů svých sester. V tomto výkladu příběhu se Poseidon pokouší svést Medúzu a poté, co jeho návrhy odmítne, uteče Medúza do jednoho z aténských chrámů. Sleduje ji dovnitř a pak se s ní stejně dělá, co chce, pokud chápete, co tím myslím. Athéna, když viděla vývoj těchto událostí, byla rozlobená, že její chrám byl tímto způsobem znesvěcen. Poté Medúzu potrestala tím, že ji proměnila v monstrum s hadími vlasy. Každý muž, který by na ní od toho dne pohlédl, by se proměnil v kámen. A jako by to nestačilo, byla poslána do vyhnanství. Pak se objeví v příběhu Persea, který potřeboval získat její hlavu, aby porazil morskou příšeru Ketus. S pomocí bohů Perseus Medúze setne hlavu a z jejího krku vyskočí její dvě děti. Obrchlý Saor a okřídlený kůň Pegasus. Athénina kletba jí zabránila mít tyto děti. A otcem byl samozřejmě Poseidon. Hlavním problémem Ovidiovy verze je, že je jediná, která vypráví o této interakci mezi Medúzou a Poseidonem. Také vykresluje Athénu ve světle, které nikdy nevidíme u žádného jiného řeckého básníka. Poseidonovo nebo Neptunovo jednání pro něj není neobvyklé, ale jsou zde zmínky o tom, že Athéna žárlila na krásu Medúzy a zároveň byla malicherná a poměrně iracionální. Což je něco, co můžeme vidět také v Ovidiově příběhu zahrnujícím Athénu a Arachné. Je docela jasné, že Ovidius nemá rád Athénu, což dává smysl vzhledem k tomu, že Římané dávali přednost Marsovi nebo Áresovi před Minervou a Athénou. Všechno před příběhem Ovidia ukazuje na to, že Athéna byla jedním z nejvyrovnanějších, nejrozumnějších a nejrespektovanějších božstev v řeckém panteonu. Což upřímně řečeno občas není až tak obtížné, ale byla. Myslím, že by se dalo říct, že to byla jakási odplata za Ovidiu v příběh, že Řekové trochu pozměnili jeho konec. Athéna zde promění Medúzu v Gorgonu, aby se ochránila. Nemohla na ní neustále dohlížet, takže jako Gorgoně ji už žádný muž nemohl ublížit. Existují některé příběhy z řeckých zdrojů, kde Athéna Medúzu potrestala. V jednom z nich Medúza přirovnala svou krásu k bohům a všichni víme, jak to s arogancí chodí. V tomto případě jí měla transformace dát lekci. Pokud se chystáte nerespektovat ostatní na základě své vlastní krásy, zejména bohy, mohou vám ji snadno vzít. Máme také variace tohoto příběhu, kde Medúza spala s Poseidonem v Aténine chrámu pro svůj osobní prospěch. Takže zde opět dává trest větší smysl. Upřímně nevím, jestli lidé skutečně věřili, že Medúzin příběh byl víc než jen fiktivní příběh, nebo jestli myšlenka sexuálního napadení a následného obvinění ženy rezonovala s těmi, kteří si prošli podobnou zkušeností. Ať tak či onak, nejsem tu od toho, abych vám říkala, že se mýlíte, pokud je Ovidiova verze příběhem, se kterým se nejvíce ztotožňujete. Pokud se budete řídit Ovidiovou verzí, pak ani v jejím vlastním příběhu nemá Medúza žádný význam. Z tohoto příběhu si nelze odnést nic pozitivního a to snižuje to, co ona a Gorgony v průběhu historie symbolizovaly. Medúza, zrozená z Gorgony, byla symbolem ochrany. Její tvář se objevila na amuletech známých jako Gorgonien, které odháněly zlé duchy. V pozdějších letech bývala její tvář dokonce vyobrazena na štítech ženských azylových domů, aby ženám dávala najevo, že se jedná o místo, kde se mohou cítit bezpečně. Dokonce i po smrti byla její hlava použita Persem k porážce Keta a záchraně Andromedy.
Po smrti Medúzy vzala Athéna její hlavu a vložila ji na Aigis na znamení ochrany a moci. Důvodem, proč jsem toto video nazvala Mnoho tváří Medúzy, není jen to, že její změna vzhledu doslova znamená, že má mnoho různých tváří, ale také proto, že je to postava s mnoha odlišnými stránkami. Není jen obětí, je to monstrum, padouch, dívka, matka, symbol ochrany a zdroje naděje. To vše v jednom. V řecké mytologii není mnoho postav, které by mohly být interpretovány tolika různými způsoby a vyvolávat tolik různých emocí, a žádná z nich není špatná. Záleží je na tom, kterému z nich dáváte přednost a co se rozhodnete si z toho vzít. To je ode mě dnes vše. Díky, že jste dnes sledovali a brzy se těším na slyšenou. Do té doby se mějte krásně a dávejte na sebe pozor. Čau!